Tak vážení přátelé, já bych vám chtěl dneska povědět něco o své elektrické motorce Wowbike NCRM. Je to další střípek do příběhu ohledně téhle elektrické motorce, kterou jsem koupil zhruba před rokem v dubnu 2024. Mám na ní najeto něco přes 4000 km. A teď bych vám chtěl povědět něco o tom, že občas i nová motorka může zlobit. Už se mi vlastně 3krát stalo to, že jsem přišel k motorce a motorka nešla zapnout. Mám tam vlastně bezdrátový klíček, který vlastně komunikuje s tou motorkou, a pokud se s tím klíčkem přiblížím k motorce, tak a zapnu tlačítko na řidítkách, tak by se měla motorka zapnout. 3krát se mi to už stalo, že se to nezaplo. Poprvé to bylo někdy v květnu 2024. To bylo nakonec způsobené tím, že vlastně záložní baterka 12V, která je v motorce, tak byla málo nabitá, respektive se málo nabíjela. Takže motorka sice viděla klíček, ale nenastartovala se, protože 12V baterka nebyla dobře nabitá. Potom jsem to opravil, tu baterku jsem trošku nechal vylepšit, ještě, že jsem ji lépe nabíjí, takže to nabíjení té baterky už se vyřešilo. Po druhý, když jsem přišel k motorce a nešla zapnout, vždycky se mi to stalo tady v té garáži naštěstí, tak to bylo někdy v říjnu, začátkem října 2024. A to jsem nakonec zjistil, že byla vybitá baterka v tom klíčku. Knoflíková, vlastně 3V nenabíjecí. Takže jsem ji vyměnil, ta baterka tam vydržela zhruba 4 měsíce a 3000 najetých kilometrů. Tak teďka přes zimu jsem moc nejezdil na Wowbajku, takže jsem od té doby najel asi zhruba 900 km. Letos na jaře už jsem samozřejmě na motorce byl na 2 výletech. A vlastně před 4 dny, což je zhruba někdy začátkem dubna 2025, mi opět jsem přišel do garáže, vlastně tenhle čtvrtek, dneska je neděle. Chci zapnout motorku a motorka nic. No, takže samozřejmě jsem byl trošku naštvaný na ní, ale říkal jsem si OK, asi odešel v klíčku zase ta baterka, takže já doufám, že to bude tou baterkou. Takže jsem si klíček rozebral. Tady vidíte, jak to vypadá. Vlastně ten vnitřek toho klíčku, ta elektronika se vejde do menší krabičky od zápalek, takže stará baterka jsem naměřil napětí asi 2,87V, nová baterka má 3,07V. Tak teďka jsem zvědav, jestli to půjde zapnout. Takže tady takhle máčnu tohleto tlačítko. A motorka nic. Takže to znamená, že to nebylo klíčkem, ale vlastně bylo to něčím jiným, to znamená 12V baterka je opět špatně nabitá. Takže klíček motorka nevidí, takže to nebylo tou baterkou. Takže já budu muset bohužel teda udělat to, nebo bohužel prostě nastává fáze číslo 2, že tady mám k té záložní baterce, co je v motorce, přivedený tady ten 12V nabíjecí konektor. Já sem budu muset přijet vlastně nějakým zdrojem elektřiny, to znamená se svým elektrickým autem, a přes 12V zásuvku se pokusím nějakým způsobem tu motorku zprovoznit. Budu doufat, že se to povede, protože
Pokud by ta motorka byla takhle nespolehlivá, tak bych to musel nějak řešit, nevím jak. Zkusím ještě proměřit vlastně napětí té 12V baterky a uvidíme, co z toho vzejde. Takže bohužel ta operace s výměnou baterkou v klíčku nezafungovala, takže bude následovat další video. Takže bohužel, nedopadlo to dneska dobře, ale nevadí, uvidíme. Pokusím se to zprovoznit dobytím záložní baterky v motorce.